Teď jo, jsem tu, co ještě chceš? Moc toho nenamluví. Díky změna. Hermone, buď opatrný, jak největší. Gargomona! Mimone! Teď ty! Ukaž mu, co umíš! Bojová směna! Armadillomona! Ty taky! Armadillomona! Díky změna! Hakmone, teď ty! Hakmon, díky změna! Hakmona, díky Ale jsem srazil sebe. Nenuť mě to udělat! Jak chcete komu navařeného nebo grilovaného? Jo! Nemůžeme to zkrátit. Konec konců jsem na dovolené. Nazdar. Nejsou naši Digimoni úžasný? Digimon by mohl být trochu rychlejší. Myslím, že je konec. Jo. Nemyslím, že je pryč. Proč? To ty ho naučil žonglovat? Ty nás znovu nešačval! Nešláčím cirkus! Oženek být! Vem si radši mě! A proč musíme ten boj ztransovat? Mimone! Já ti pomůžu! Teď to v tobě! Hakmone, pomůži ti! Hakmone, jsem tak ráda, že nejsi zraněný. Jo, ale jestli mě umačkáš, budu. Armadillomona, kody! Roztával jsem se k tobě. Víš to! Ano, znamenalo to vrátit se do chvíle, kdy virus napadl Kokomona. Musíme ho zastavit, bez to na něj budeme mít
Nejdu změnit do megaformy, abychom udělali ta digivejce, ten démon hybne se ty změna! Rakimana! Engelomon, digi změna! Megna Dragona! Páni, nejsou nádherný! Megna už se drží! Udělali jsme zlatá digivejce, teď se ostatní mohou hyperdigi změnit! To je poslední šance! A co s tím mám dělat? Přesně to, co já! Zlatá digi změna! Zlatá digi změna! Zlatá digi změna! Nejmon, zlatá digi změna! Megna! Je to nejúžasnější věc, jakou jste viděli. Pravý oheň! Megna! Přepojuj to! Je moc silný. Pokaždé se regeneruje a učíme pevně dobrý nápad. Za mnou! On je sešel, Hermone. Poslouchej mě, Poromu, nemůžu se nechat, aby se nahájil. Co je to název? Já nevím. Podívej! Co to dělá? Snaží se na něco říct. Na co to ukazuje? Musí mít něco v sobě. Ten virus! Ukazuje nám, jak mu pomoct. Co po nás chce? Jestli jste virus, dobře, čas se uzdravit. Pravý oheň! Megna vývoj! Kokomone, ten virus už je pryč. A teďka jsem přišel o oba dva. Už ty nepůjdeš vyleci. Říkal jsem ti, že jsem tvůj přítel. A přátelé jsou jeden pro druhého. Tady Hermone. Myslím, že bez toho viru nebyl Kokomon schopen se uzdravit. Ta bitva na něj byla moc. Nebo smutný vyleci. Musíš se o nich dozvědět další věc. Oni nikdy neumřou. A? Jo!